Ukázal si mi, že ještě něco znamenám. Musel jsem na chvíli zmizet z města. A do Lost Heaven jsem se dlouho nevrátil. Člověk čeká leco zajímavého, když se prodere takovýma hovnama jako já. Ale tohle mi obrátilo život z hůru nohama. Do hajzlu, já mám štěstí. Prase hnusný. Jseš svýmu tatíkovi tak podobnej, tak tě pošleme za ním. Antonio Palavici mi přivedl na onen svět mého přítele Luku. Teprve tehdy můj příběh začal.